Vypadá to ještě Košík, ale vypadá to, že to prošlo, tak můžeme se podívat na jejich útok. A starter má trochu problémy s pistolí, tak asi si je potom prohodí. Omlouváme se. A je odstartováno Horní Doma Slavice. Košík tam měl trošku nejistotu, tak uvidíme, co tam stáhne. A je to tam 17,451. Leviter